na tom overpassu uvidíme, viděli jsme tam ESUBu i Gunner zahrát skvělé zápasy. Já si myslím, že buď to bude strašně vyrovnaný, že to skončí třeba 16, třeba 16, 14, nebo uvidíme klidně prodloužení. Druhý grand finalista bude znám hodinka, půl hodinka, uvidíme. Podle toho, jak to bude odbíhat. Každopádně se na to pořádně nachystejte. Přichystejte si naposled něco dobrého, nějaký chipsy, křupky, popcorn, protože tohle, jak David už řekl, bude velký zápas. Gunrunners versus ESUBa, semifinále Saská League. A jestli to mohlo být vyrovnanější, tak už si nedokážu představit, jak, protože to, jakým způsobem skončila právě mapa Train, bylo něco neuvěřitelného. No, neříkej dvakrát, Michale, ještě uvidíme overtime tady. V tuhle chvíli budou pravděpodobně retakeovat. Titor netrefuje skoro žádný shot nakonec, ale byl vlastně úspěšnější twist. ESUBa je sice na sajtu, plantnula bombu, ale tady přichází ty trady. Tak bude strašně důležité, jestli Lukas získá ten kill nebo ne. Ačkoliv tuhle mu dojdou náboje a na to aktuálně padá. A Gunrunners vyhrávají úvodní kolo, Michale. Tohoto sajtu. A Ditor nakonec nezískává ten úvodní kill. Naopak Levi, ano, Neo přidává další, Ditor padá. Přidal jenom jeden kill a to je málo. Gunrunners 2v4 situace a tady přichází jasný gol. Jasný a zřetelný kol, sejvnout za každou situaci. No ale hlavně tady jsou pořád ještě připraveni dva hráči na backcourt sajtu. Experience v perfektní pozici, ale nakonec nepohlídaný short. Luko step-upuje, zabíjí dokonce i twista. Smouknutý heaven a tohle je obrovský problém pro Gunrunners. Tady to sice Ditor zkouší agresivně, ale hráči o něm moc dobře vědí. Bomba položena, Luko na 9 životech, teď se bude snažit jenom stáhnout. Alive dokonce na 3 životech, tohle je škoda. Ditor si tady klidně mohl připsat kill a situace 2v2 by byla úplně odlišná. I přesto, že nahitoval Eliva vlastně na 3 životy, tak pořád je tam ten jeden hráč navíc. Luko odchycen a teď už všechno opravdu jenom na Neo společně s Elivem. Neo tady na 4 životech, tak 7 životů mají dohromady tyto dva hráči, ale lineup, který tam přišel a step up od in-game lídra týmu ESUBy nakonec zafungoval naprosto perfektně. ESUBa si bere čtvrtý bod ve svůj prospěch. Každopádně situace 4v4, 30 sekund do konce kola, tady není mnoho času. ESUBa bude muset začít jednat, ale hlavně si musí poradit ještě s Lukasem, který se nachází v konektoru a dělá jim protiže. Ty tady přichází perfektní step up od Ditora, ten je ale potrestán. Life byl na toto ready, odchytává dokonce i Forzio a rázem je tak situace 1v1. Twist se 69 životy, Neo se 3. Tohle to nemůže Neo vyhrát. Ale opět. Opět ten proklamovaný timing, Michale, Eli získává kill. A tady ještě Forsy misuje, dostává tegnuto a tady kouká na špatnou stranu. A to byl možná až zbytečně ofenzivní push, aktuálně 3v3 situace. Experience získává kill, jeden ze smoků nakonec získává, nezískává. No pozor na to, aby to tady ještě ESUBa nedokázala zvítězit, to už byla situace 5v3 a najednou umírají hráči Gunrunners jeden po jednom. Vy jste teďka prozrazen, snaží se tam odchytit hráče, který plentoval bombu, ale vy se tady už dostává relativně dost blízko, teď se ale prozradil, dokonce si tapuje bombu, tam mu přijde Neo dozad. Tak přichází první větší pochybení na straně Gunrunners. Přichází tady výborný molotov od Experience a skvělý crossfire s Ditorem. Ale Luko s Elivem i tak napříč všem okolnostem získávají dva killy. Si budu muset dát velký pozor na Lukase, který přichází už klasicky z konektoru a Ditor je tady ještě připravený ve vodě, ale ten prohrává svůj klíčový duel a hlavně umírá také Lukas z toho konektoru, takže už je to všechno na Forzim. 1v3 situace, tady Gunrunners trošičku prováhali moment a Forzy tak bude muset klačovat. Už si několikrát připsal 1v3 situace. Tady ta je ale o poznání složitější, protože těch úhlů a sledujete to sami. On prostě ví, že se tam někde hráči nachází, musí si kontrolovat úplně všechno. Tady určitě slyší, takže na tohle, co ESUBa bude připravena. Nakonec tady přichází odchycení. Ne a ne trefit Luka, zabíjí Levyho. Experience sami ještě mezi tím zabil Luka. Takže tohle je obrovský problém, který nakonec Neo s Elivem se snažili zachránit. Je to tak situace 2v3, bomba bude položena, ale tady Levy zaváhal a možná to bude stát opravdu ESUBu pistolkové kolo. Levy tedy padnul a tím pádem teď Gunrunners mají rozhodně lepší výchozí pozici vzhledem k padnuté bombě. Neo se snaží tu pozici z pohledu ESUBy vrátit zpátky. Blogis má v tuhle tu chvíli taky defuse kit a to může být velmi důležité. Ten defuse přichází a on přijde! 8-8 a ESUBa konečně láme prokletí prohraných pistolkových kol proti Gunrunners a v ten nejvíc důležitý okamžik společně se svými teammatey se bude pokoušet taknout ten A-side, ale Blogis získává kill s tím scoutem, sice pak padá dolů, ale i to by mohlo být velmi důležité. 4v3 situace, dámy a pánové, Levy teď padá a nevidíme žádný defuse kit opět a znova. Neo zabíjí Lukase, 3v2 situace, Ditor společně s Twistem mají rozhodně lepší zbraně, ale ten čas, Michale, 15 vteřin dokonce, ten plant musí přijít, Twist si pohlídal.
ty schody. Nakonec je to 2v2, ale ten plant. Tady to nemůžu vyhrát, protože oni tam mají pořád ještě v zádech Nia, ten tam nakonec přichází step up. Přišlo plenutí bomby, ale mezi tím Alive dobře načasoval. Klogy se tady v pozici, nakonec odzoomovaný, teď se stačí stáhnout. On si připsal nesmírně důležitý kill. Teď se schová za auto, ale nevychází mu ten timing. Experience ho poslal k zemi. Luko tady ale zabíjí Experience, bomba je dropnutá. Gunners teď potřebují pushovat. Teď se ale projeví ten rozdíl právě Levyho. Luko tady ale dává důležitý kill, situace 3v2, ale pořád je tady Levy s tou shotgunou. Alive umírá a Luko zabíjí dokonce i Twista. Tak nakonec ten Levy nebyl potřeba a Esuba si píše 10. bod. Pokud si Alive nepřipíše rychle kill na Dittorovi, jakože si ho tam dojí zkontrolovat, tak nakonec je Neo, který si přivezal ten kill. Teď přijde ještě step up zevnu, Luko tam postaral se o Twista, Force zabíjí Luka, situace tak 2v2, Neo umírá, Alive ale zabíjí Experience a situace 1v1. Alive má ale k dispozici 100 životů, ale je to Forzy. Každopádně opravdu Gunrunners to zatím perfektně zvládají, teď pozor. Experience tady umírá osamocen v monstru, Twist byl až hodně hluboko za ním. Dobrá zpráva pro Gunrunners, že si nedojdou suba pro tu zbraň. Levy tam ale změnil pozici, teď ještě dokonce nahitovává Twista, posílá na polovinu životů. Levy tam posílá další dvě hlavy a přichází čtvrtý. No tak to ne, Levy tam další quad kill za pomocí Deaglu. Neříkej to Michale, nebo to přijde, ale Luko získává kill na Dittorovi a to je ten největší rozdíl oproti těm předchozím kolům. Blogis mu s tím pomáhá, zabíjí experience, Blogis přidává další kill, dámy a pánové, Suba. No, clean and easy kolo. Rozhodnou se jít rushovat tady ten konektor, ale nakonec Twist společně s Dittorem to otevírají. Početní výhoda tak na straně Gunrunners hned o dva hráče. Ale Blogis tady vypušovaný v zajímavé pozici, zabíjí Twista. Ale Esuba by tady opravdu napsala neuvěřitelný příběh. No, kdyby ten příběh dokončila, tak bych upřímně chtěl znát autora. Levy posílá k zemi Lukase, Dittor to vrací zpátky a opět tady máme podobnou situaci, co se to děje, dámy a pánové, Gunrunners. Levy ale získává kill na Twistovi, Experience to vrací zpátky a Experience, který tolik nefragoval, teď opět může zajistit svému týmu velmi důležité kolo, pokud získá třeba i další kill. Luko sice byl nahitovaný, ale ty HPčka moc dolů nešly a Forcy, v tuhle chvíli 4v3 situace, Blogis, kdo jiný než Blogis, Michale, přidává kill, aktuálně 3v3, Experience, pokud získá aspoň jeden kill, a on ho získává! Nakonec Luko posílá k zemi Experience, 2v2 situace, ta bomba neúprostně tiká dál, dámy a pánové, a tady se bude rozhodovat, jeho získává kill v tom smoku, 2v1 situace, Dittore, je to na tobě z pohledu Gunrunners, a teď uvidíme, získává ten úvodní kill, a i ten druhý, Ježíši Maria, máme tady další overtime a ten příběh bude pokračovat, Michale. Ano, přesně tak, přichází to. Nakonec to není na úplně poslední chvíli, máme 40 vteřin do konce. Letají tady molotovy, letají tady flashy, Experience dostává výborný flash. Levy mezi tím stihl zabít Dittora a Luko to vrací zpátky, situace 3v3, Michale, a to bude velmi zajímavé. Ale podívej se, kde se nachází Blogis, Blogis je ještě pořád na Ačkovém sajtu, tady ta rotace bude strašně dlouho trvat, takže bomba bezpečně položena. A toho času také otíká, ale tady přichází Stepa pod Luka, Luko perfektně načasovaný double kill, Neo zabíjí Forzio a úspěšný retake pro Esubu a Esuba si připisuje první kolo v overtimeu i na overpassu. To, jakým způsobem oni to hráli, tak by si měla připsat i to druhé kolo. Tak to ne, Levy tady poslal bombek z CT spavnu. Rupo je teďka u toho monstru a oni si zkouší dojít na ten site přes kontakt a nakonec vybíhají, ale Dittor ten kill získává díky výbornému popleši Twista, ale Blogis co tam zase rozdal, dva AVP killy, rázem je ta situace 4v3 a Blogis dává další kill, sice padá, ale to vůbec nevadí. Luko s Levym to vrací zpátky, 18-18 dámy a pánové a my jdeme dál. Experience v dobré pozici v té vodě, bude čekat na to, co se bude dít, přichází tam smoke na short, který samozřejmě přijít musí a Experience pravděpodobně počká na ten bomb plant. Teď jenom pozor na Experience, ale Experience pohlídal právě Levy, Twist tam sice našel kill na Nelovi, ale to ještě pořád nemusí řešit vůbec nic, protože tři hráči směřují směrem na CT. Trošičku usnadněnější pozice právě pro Esubu, ti tam stačí držet si jenom jeden jediný úhel, Levy zabíjí Lukase, 2v2 situace, Alive má sice minimum životů, ale tady stačí hrát na čas, Twist zabíjí tohoto in-game lídra týmu Esuby. A je to tak všechno na Levy, který si připsal quad kill. Tak pozor na to, Levy v 1v2 situaci možnost připsat si ace. Podívej se na tu rotaci. Ale vypadá to, že Gunrunners jim to vůbec nesežrali. A už vůbec ne s navijákem. Naopak Esuba pushuje do prakticky full stacku na tom B-siteu. No ale to nevadí. Esuba ty killy získává, je to tady 3v3, ten bomb plant by pravděpodobně přijít kill, ale... Tam je gapa ve spouku. Ale ten kill nepřichází.
Nakonec i přesto, že tam Ditor našel Nia, tak Boplet přišel do situace 2v2. Ditor zabíjí Leva a Blogis, podívej se na to, kde je. A Boplet je připravený podjem, tohle to absolutně Gunners nemůžou čekat. A pozor na lineup, tady by si Blogis mohl připsat double kill. On si připíše ten první kill, tady absolutně nemůžou čekat. Pravděpodobně zevnu, ale ten Molotov. On bude pravděpodobně daleko, ale tohle je pořád výhodnější pozice pro Blogise. A Blogis si připisuje 2v1 clutch. Alive se nesmí prozradit. Teď si myslím, že se tam prozradil tou střelou, ale on tam přichází smoke, teď otázka, jak tam přijde push přes ten smoke, Ditor to ale využívá, zabíjí Alive'a. Bčkový execute rozběhnut. Ditor trošičku se zpomalí vzhledem k tomu, že se nachází Molotov jak na shortu, tak před východem z monstru. Teď tady ale potřebují připsat i další kill, je to ale Levi, který zabíjí Lukase, situace 4v4. Přichází step out od Luka, Ditor ale okamžitě zabíjí Ditorto hráče, situace 3v3. Ditor posílá spray down, připisuje se svůj 47. kill, potom co dokonce zabil Leviho. Tak dámy a pánové, 42 kol nám nebude stačit. Otázka, jak bude Experience uřadovat. Experience by se tady potřeboval připsat ten první open kill, přestože byl full flash nutý, tak si ho připsal, ale je to Levi, který zabíjí Twista. Levi k tomu přidává druhý kill, tak pozor na to, aby tento hráč opravdu nebyl nakonec tím rozdílovým faktorem i v těch následujících kolech. 13 sekund do konce kola, bomba bude položena, Lukas tady ohlídal právě stepapujícího Leviho. A Neo je tak rázem v situaci 1v2, ale tam zabil. Lukas rázem si to tak dělá situaci 1v1, 48 životů není mnoho. Ale je to situace 1v1, tady prostě bude strašně záležet na timingu a vzhledem k tomu, jak Ditor to hraje agresivně, tak ta pozice, kterou zvolil Nick Neo, by mohla být naprosto klíčová. A 22. kolo bude svítit na straně Suby. Tohle vypadá velmi dobře, ačkoliv Blogis výjimečně misuje. Tady by měl přijít možná killy dozad, nakonec tady Blogis bude tankovat s tím s prděráčem Experienceově, ale nestačí kuličky. Nakonec P250 to řeší, ale situace 1v3 není vůbec příjemnou situací. Experience tady zkusí dojít pro Bomplant, ale Luko, tak jestli nám něco v tomto zápase chybělo, tak to byly knife killy. No, to možná bude rozhodující. Twist je ve výborné pozici. Zatím o něm nikdo neví, i když ta banka se samozřejmě bude čekovat. Přichází výborný poflash, ale Twisty nepohlídá ten další angle. Levi získává 3 killy, 4 killy! A rázem je konec a rázem je ta situace opět vyrovnaná. A to se stále a znova opakuje. Máme tady další boost a Blogis přidává další kill. Teď ale otázka, jak se povede ten Bčkový push, tady ten Molotov přelíní strašně pozdě, myslím, že dokonce ten čtvrtý hráč nakonec najde přes tu Luko, odchytává Twista a všechno je to tak rázem, minimálně na Lukasovi, ale ještě tam přišel Ditor na step up, posílá tam double kill, Forzy k tomu přidává kill další, tak jak se tohle to stalo, už to vypadalo, že Suba bude mít Bčko pod kontrolou. Tady vidíme ten double op setup, žádné velké překvapení. Ale tady je překvapení to, že Blogis se nemyslel na dvě střely a Twist uniká smrti dokonce skáče! Ale co se to stalo? To snad není možné! Tak tohle je naprosto neuvěřitelné a Kabarzovi se právě splnil sen, protože dámy a pánové, 54 kol nám nebude stačit k tomu, aby jsme určili vítěze a to znamená jenom jedno. Protože ať se stane cokoliv, tak my tady máme druhý zápas na této mapě. A Lukas teď dobré pozice na to získat, ale nakonec se mu to nedaří, jenom hituje Luka. Luko nakonec společně s Elivem získávají ty důležité killy, Gunrunners spadají k zemi, Esuba 29-28, Gunrunners, dámy a pánové. Je to pozice, kterou se Esuba musí stáhnout, ještě tam mají dokonce crossfire na longu, tohle to je pozice, která Esuba prostě nemůže vyhrát, tady přijde maximálně jeden kill, nakonec přišel lineup. Pozor na to, Forzy ale misuje důležitou shotu, ten je prozrazen a teď je Blogisem kontrolován, Blogis tady tu situaci musí vyhrát, ten ale misuje, stejně tak misuje tu druhou, tak co se to tady děje, druhý no-scope pro tohoto hráče. Bomba položena, 2v2 situace a Esuba má opravdu snad nejblíž, co se overtimeu týče, připsat si ten match point, ale Lukas je proti. Lukas tady posílá Blogise do nevýhodné pozice, Twist dokonce stykuje Diffuse a Blogis je tak strašně daleko, že na to nemůže zareagovat. 29-30. Vzhledem k tomu, že zbývá 15 sekund do konce kola a bomba je tak strašně daleko, tohle to Esuba podle mě nemůže stihnout s Bomplantem. To nemůže a už vůbec to nemůže stihnout, pokud budou všichni členové tohoto týmu mrtví a to se stává. V tuhle tu chvíli hraje tady, využije ten svůj smoke, vidíme, že má defusky, Blogis má VPčko a tohle by mohlo hrát ve prospěch Experience. A taky, že možná bude, ne, ne. Je tomu tak, ty, kdyby teď řešil ten knife kill, je to úplně jedno. A Blogis. Já se omlouvám za svůj slovník, ale to už prostě nejde.
Jemu stačí jenom čekat, tohle co už si nikdo neskontroluje. On ho klidně může nechat projít, tady má ale připravené AWPčko. A Alive naprosto perfektně zahrával. I přesto, že si nepřipíše ten třetí kill, který si připsat mohl, tak poslal Ditora na 12 životů a tady bude stačit jeden jediný granát, který se ale v stranách SUB nenachází, ale oni ho nebudou potřebovat. Levi zabíjí experience a Ditor už moc dobře ví, co ho čeká. Tady to je absolutně neuvěřitelné, my jsme v 66. kole. Ditor ale tady otevírá, bomba bude pravděpodobně položená. Blogis tady nestepapuje. A dámy a pánové, pozor na to. Každopádně tam přišel ještě Nios z konektoru, teď si na ně hráči budou muset dávat pozor na longu. Početní výhoda ale na straně Gunrunners. Gunrunners tady mají velmi blízko k tomu, aby opravdu celý tento zápas ukončili. Přichází perfektní molotov, který dostává Lukase. Pryč z pozice, Levi zabíjí Lukase, Nio zabíjí Forzio a početní výhoda je na straně SUB. A tohle to je neuvěřitelné, toho času ale nezbývá mnoho, Tvis zabíjí Levyho, každopádně okamžitý refrag na Eliva a je to tak situace 1v2. Ditor umírá, dámy a pánové, 33. bod také svítí na straně SUB a overtime číslem 7. Nio tady perfektně využívá této pozice Forzy v 1v3 situaci. Kdo jiný než Forzy by to měl klačnout, ale opravdu Esuba už tohle nemůže ztratit. Tady už nemůže docházet k těmhle momentům. Nakonec tam zkouší agresi, ale tam jsou na ně hráči dva. Tady dochází k těm situacím a k těm vysnutím. Luko si připisuje svůj druhý knife kill. Experience tady ve velmi agresivní pozici, ale dostává molotov pod nohy. Je hodně vypušován, tady přichází smoke. Každopádně Tvis tam přichází se step-upem, zabíjí jak Luka, tak Nia. A je to tak situace 3v3 a Tvis ještě pořád tím hráčem na sajtu, tady přišel dobrý pop flash. To okamžitě využívá, ale je tak vrtev a početní výhoda na straně týmu Gunrunners. Tvis tady naprosto perfektně a dámy a pánové, nejenom Levi si do své kolonky připíše ace. Je tady ale pozor na Forzyho, Forzy si připisuje první kill, dost možná si bude moct připsat i druhý, je tam blokis, který zabíjí Lukase, ale Forzy tady přes ty stíny vidí dalšího hráče, Ditor stipapuje, zabíjí Nia. No a všechno je to tak na Blogisovi. Blogis se nachází v 1v3 situaci, má dropnutou bombu, zabíjí Ditora. Dobrý kruček k tomu, aby s tím ještě něco udělal. Ale málo času. Zabíjí Forzio přes ten smoke, situace 1v1. Blokis má teďka příležitost plnou bombu, to se mu také podaří. Tak neříkej mi, že tady ten klač nakonec i Blogis dokáže získat. Já už dneska věřím všemu, Michale, a pokud ne Blogis, a Blogis taky. Blogis taky v tuhletu chvíli 52 fragů a vypadá to, že spousta těch hráčů už je přes tu 50. Není se čemu divit, je to skutečně dlouhý zápas a Blogis nemá HPčka, Tvis má Defuse Kit a má HPčka a on to bude stykovat. Ale Blogis! Jak to Blogis outplaynul! Esuba má matchpoint, to neznamená nic jiného než početní výhodu na straně Gunrunners. Gunrunners to tady perfektně zahráli, nenechali nic náhodě, pořád tam zůstane na tom Bčkovém sajtu, Tvis tady ale v perfektní pozici, teď si bude muset dávat pozor, aby se tam připsal. Nio tam stepapuje, zabíjí Lukase. Situace 3v3, tak pozor na to, tohle co potřebují Gunrunners dotáhnout do konce, protože opravdu se jedná o matchpoint na straně Esuby. Ale Esuba, kráčí se ten čas, ten bobla musí přijít, Blogis získává jeden kill, jo! Blogis a je to tady! Je to tady, dámy a pánové! Ten velký okamžik právě nadešel a je to tady. Nemám jiná slova než to, že Esuba si dokráčela do finále přes jeden z nejdelších zápasů, minimálně nejdelších zápasů československé historie Counter-Strike. Máme rozhovor. Signál, že máme rozhovor připravený, tak se pojďme podívat, kdo tam bude. No kdo jiný? Ale. Čauko. Ahoj. No já jsem poslouchal vaše vtipy. Tak gratulujeme, samozřejmě gratulujeme k postupu a zeptat se asi... Já nevím, já bych asi prostě blogy se nechal mluvit. Tak řekni nám své pocity a nějak nám to v rychlosti schrň, jak to... Tak já si myslím, že šlo vidět, že jsme to měli pod kontrolou. Žádné stresy. Úplně defaultní hra. Ale ne, jako kde se hráli pěkně, to si myslím, že byl zápas Levi versus Ditor, kdo tam bude dávat pěknější akcičky a ten overpass, já nevím, to už byla noční můra pro nás.